Tak chtěla bych vás přivítat u dalšího článku. Jsem právě ve 28. týdnu a co se teda tento týden událo, tak proběhlo focení v ateliéru Foto pro mě, což bylo teda pro mě moc krásný zážitek. A po tomhle krásném zážitku teda druhý den jsem měla kontrolu v poradně, která tady nedopadla úplně tak, jak bych si představovala. Tak bych asi začala něčím tím hezčím, a teda tím focením. Focení teda trvalo nějaký 2 hodinky. Byla jsem teda z toho taková nervózní, ale moc jsem se těšila. Nevěděla jsem, co přesně mě čeká, nebo kdo za lidi tam budou, ale mě to všechno překvapilo. Paní vizážistka i paní fotografka byly teda naprosto superový a moc jsem si to užila. To bych jim chtěla moc poděkovat. Jsem teda zvědavá na ty výsledky, ale věřím, že budou úplně dokonalý. Byla jsem hezky nalíčená. Fotili jsme teda v ateliéru. Paní fotografka vycítila nebo viděla na mě, že jsem teda dost nervózní, takže uvolňovala tu atmosféru, vtipkovala. Bylo to prostě super. Pár fotek mi teda ukázala i na tom foťáku, abych teda viděla, že se nemám čeho bát, že ty fotky jsou moc pěkný, takže opravdu měla pravdu i takhle. Bez nějakého retušu vypadaly moc hezky, takže jsem zvědavá na ten konečný výsledek. Domlouvali jsme se teda i na další focení, které by mělo proběhnout, až mi trošku povyroste to bříško. Uvidíme, jestli teda partnera přesvědčím, že by šel se mnou. Ale to asi záleží to, jestli se mu budou líbit ty fotky, který jsme teď nafotili, a chtěla bych teda i fotku jako s dcerou, takže nějaký rodinný, a pak samozřejmě, jak nám povyrostlo bříško. To ale asi je momentálně teda ve hvězdách, protože druhý den po tomhle focení mě čekala kontrola v poradně, kdy jsem teda šla do ordinaci s velmi dobrou náladou. Odcházela jsem samozřejmě celá ubrečená, protože prohlídka odhalila další zkracování, teda čípku, během těch 14 dnů, kdy jsem tam byla naposled, se čípek zkrátil zase nějaký 1 cm, což se paní doktorce teda nelíbilo. Celou situaci mi teda vysvětlila, řekla, že je taková pečlivější a že pro jistotu by teda nasadila 2 dávku kortikoidů, což je taková léčebná kůra pro miminko, a by mu rychleji dozrály plíce, protože se bojí dalšího zkracování toho čípku a kdybych se náhodou rozrodila, tak v některých případech samozřejmě se to podání těch kortikoidů nestihne. Takže mi říkala, že radši budeme takhle připraveni. Samozřejmě mě to tam v tu chvíli rozbrečelo, protože jsem si říkala, že ještě máme na nějaké rození čas. Teprve 28. týden, což máme ještě do termínu porodu nějakých 12 týdnů. Takže doufám, že si to miminko trošku rozmyslí a bude tam chtít zůstat co nejdýl. Samozřejmě mám dodržovat klidový režim, nestresovat se, být v pohodě, abych si to nevyvolala nějakým stresem. Mám teda nasazené magnézium, mám nasazené
nasazený utrogestan, který jsem brala i na začátku těhotenství, takže teď mi ho paní doktorka nasadila znova. A za týden mám teda přijít na kontrolu, kde teda uvidíme, jak to zabírá. Samozřejmě, kdyby se čípek zkracoval dál, tak mě asi čeká nějaká hospitalizace, ale budem věřit, že to bude lepší a že zůstanu doma. Protože si tak nějak neumím představit, že bych byla v nemocnici a vím, že by to partnera s malou doma zvládnu, ale přeci jenom by mě to tam asi více stresovalo, než když jsem doma. Samozřejmě nás to s partnerem hodně vystrašilo, takže jsme si doma přes víkend na to sedli a domluvili jsme se, že teda v tomhle týdnu je naše priorita dojít na úřad a zařídit teda miminku příjmení, aby mělo po partnerovi a to jméno naše slavní, který teda ještě nemáme vymyšlený, ale budeme tam muset teda něco vymyslet. Kdyby opravdu teda přišlo na svět teďko brzo, tak aby jsme pak neřešili nějaké přejmenování nebo něco podobného. Co se týká dalších věcí do výbavičky, tak jsme se domluvili, že to zatím teda necháme, ať teda odpočívám, že v dnešní době samozřejmě se všechno dá objednat online, takže nebyl by potom problém. Nějaké věcičky už tady mám připravený, vypraný, takže kdyby náhodou, tak to mám, ale pokud bych asi rodila v nejbližších dnech, tak si myslím, že bych stejně s miminkem domů hned tak nešla, takže jsme na tohle ostatní asi měli potom spoustu času. Žádnou zkušenost s touhle situací nemám, ani jsem se nesetkala s nikým v mém okolí, kdo by něco takového prodělal. Takže vám k tomu asi sama říct víc nemůžu, jenom doufám, že teda vydržíme takhle dvě v jednom, co nejdéle to půjde, a aby teda bylo všechno v pořádku. Takže já se pro dnešek s váma rozloučím a doufám, že příští týden s nějakýma lepšíma zprávama se přihlásím a hlavně, že se přihlásím ještě s miminkem v příšku. Tak přeju vám hezký týden.